4, 3, 2, 1, start. Tak levá 2, obrubník do pravý 2, 50 levá 3, tyč a 80 levá 1. Tak levá 3, tyč, 80 levá 1 a 20 pravá 2, tyč a 400. Tak 20 pravá 2, tyč, 400. No. Tak a bude horizont levá 1, hned retardér zleva. A za ním 20 levá 3. Tak 20 levá 3, dopraví 8 za tyč, obrubník bacha. Obrubník bacha a levá 1. 150, pravá 5 za balík, dopraví 8 tyč. Tak za balík dopraví 8 tyč. A 80 horizont do levý 3 tyč. A do levý 2 tyč. Do levý 2 tyč. 50 levá 5 tyč. Hned pravá 10 zaplatník bacha bordel. A hrana. Tak levá 5 tyč. Hned pravá 10 zaplatník bordel hrana. A 20 levá 5 tyč. A 20 levá 5 tyč. 20 levá 1 na horizont dopraví 6 bacha. Tak levá 1 na horizont pravá 6 bacha, do levý 3 tyč a 80 pravá 1 na horizont dlouhá, hned pravá 5 odboč. Tak. Pravá 5 odboč a 200. Horizont 80, horizont 100. Horizont 100, pravá 3 a 100, levá 4. Tak 100 levá 4, 30, horizont hned retardér zprava a 200, retardér zleva. Tak retardér zprava, 200, retardér zleva a 50 levá 9 za gumu, dopraví 1. Tak 50 levá 9 za gumu, dopraví 1 a 300. Tak dopraví 1, 300. Dopraví 1, 300. A bude retardér zprava a dalších 300. Tak a zase 300, jo? Jo. A pak bude pravá 2 tyč, do levý 2 a do pravý 1. Pravá 2 tyč, do levý 2, do pravý 1 a 300. Tak 300. A levá 5 tyč a 50 pravá 8 tyč, odboč rozbitá. Tak levá 5 tyč, 50 pravá 8 tyč rozbitá a 150. Tak 150, horizont 100 a horizont dopraví 5 tyč. Tak 100, horizont dopraví 5 tyč. Do levý 2, bordel dlouhá. A 80 levá 1 a 100 levá 1 dopraví 2 bacha. Dopraví 2 bacha, 80 levá 1 dlouhá a 100 pravá 1, snaž se držet vpravo. Jo. A bude 400. Tak 400, levá 5 a 100 levá 9 za balík šotobordel, moc. Tak šotobordel moc a 80 levá 1, dopraví 5. 80 levá 1, dopraví 5 a 80 levá 5, do levý 5. Tak pravá 5, 80 levá 5, do levý 5 a 20 hop, dopraví 1, drž vlevo. Tak pravá 1, drž vlevo, 20 levá 1, 300. Jedem dál. Do horizont kope, 150 pravá 1, dlouhá, tyč, hned brzda levá 5 do úzka. Tak až bude 400. Tak 400. Dopraví 3 minus tyč dlouhá. Tak pravá 3 minus tyč dlouhá. Do levý 1. Do levý 3 tyč. Dopraví 1.
do levý 3 tyč, do pravý 1 a 50 pravá 1, 50 levá 2 dlouhá tyč, 50 levá 2 dlouhá tyč a 50 pravá 1 hned odboč levá 5 tyč. Tak levá 5 tyč a 100 levá 1 přes horizont, za ním vpravo a 50 šoto 20 pravá 5 za balík. Tak 20 pravá 5 za balík. Tak a 20 cíl levá 5. Tak 20 cíl levá 5.